Ahoj, vítejte u další epizody z mé série Na mapy Slovenská vesnice. Dneska zase trošku jiný díl, dneska komentovaný díl, trošku shrnu, co se mi povedlo, nebo co plánuji a tak dále, ať jste taky trochu v obraze. Nyní chci zkusit opravit traktor, možná jste si všimli, nebo kdo viděl třeba i livestream, všimli jste si, že vlastně už delší dobu hraju tady se 101 a její technický stav je úplně na minimu. Problém byl v tom, že ona mi nešla opravit. Já jsem trošku upravil mod a bohužel ona opravit nejde furt. Jde přelakovat, tak uvidíme, jestli to pomůže. Nepomohlo to ničemu, jenom jsem přišel o 500 euro. Nevím, proč to takhle blbne. Jeden názor byl vlastně, že je to tím, že mám nastavenou nulovou hodnotu toho traktoru. Já jsem vlastně mod upravil jsem cenu toho traktoru. A i přesto to stále nejde. Což je škoda, takže s tím hold budu hrát s rozbitým traktorem. No. Nedá se nic dělat, ale myslím si, že vzhledem ke hře to nemá žádný výrazný význam. Takže doplním nádrž, když už jsem tady s ním jezdil. Tak a co mě čeká v dnešním díle? Jak jsem říkal, trošku představit, co mám hotovýho, nebo co budu dělat, co mě čeká v následujících dnech. Jak víte, třetí jarní den a stále prší. Byla jenom chvilka, kdy nepršela. Když se kouknu na předpověď počasí, tak od dalšího dne už by snad měl být klidněji. Jo, ale teď stále bude pršet, potom až tady prostě zase ke konci jara. Toho deště je opravdu hodně. Opravdu hodně deště a já samozřejmě mohl bych věc do polí začít stříkat, hnojit, ale úplně se mi nechce stříkat a hnojit prostě v dešti. Jo, takže udělám nějaký práce kolem, můžeme kouknout třeba na zvířata. Jo, ovce prostě ty rostou, nebo ty přibývají opravdu raketově. Na začátku zimy jsem jich měl něco kolem 57 a teď máte prostě jaro a už je jich 91. Nehledě na to, že za chvilku bude ideální den na prodej ovčí vlny. Jo, zase můžeme se na to kouknout, kde je nejlepší cena vlny. Jo, ještě 2 dny. A budu prodávat vlnu. Já bych se možná teď přesunul právě k ovečkám, trošku tam tu vlnu kouknu, kolik jí vlastně mám. A trošku jí tam dal na stranu. Taky musím potom vymyslet, na čem jí budu odvážet, kouknu, kolik jí bude, jestli vemu ifu s vlekem, nebo jestli dám korbu na vejtřasku. Případně pronajmu kamas s vlekem nebo s návěsem. Samozřejmě všechno to záleží na tom, kolik ve výsledku té vlny bude. Kolik to bude palet. Tak, takže já se přesunu k ovečkám. Jinak můžete vidět, že aktuálně hraju na 5x rychlosti. Je to z toho důvodu, že opravdu chci vlastně přetočit, dá se říct, tohle to deštivé počasí. Nikde mě nic netrápí, zvířata mám všechny v zeleném. Skleníky, sady, taky všechno doplněné, předpokládám, doufám. Až dojedu k ovečkám, tak se můžeme podívat, jak to vypadá tam. Tak jo, jinak i přesto, že ten traktor je prostě rozbitý úplně na padrť podle ukazatele, tak nestrácí na výkonu, furt 33, maximálka. Takže já to asi nebudu řešit. Nevím, čím to opravdu vzniklo. No. Jestli to vzniklo tím, že jsem ten traktor vlastně koupil v úvodovkách za nula. A i přesto, že jsem upravil ten mod a dal jsem tam cenu, tak ale si to pamatuje tu počáteční hodnotu toho traktoru. Takže ještě mi napadá jedině upravit ho přes XML Save Game. Uložený hry, ale nevím, jestli do toho se úplně budu pouštět. Tak, já tady přece jenom, aby se sem vešly ještě další palety, tak já tady nějaký odvozím.
začnu tady hned takhle tou krajní. A jsem moc vysoký. Tak a navozím to tady jenom pod střechu, ona taky nemusí ta vlna tak moknout, ne? Předpokládám, že suchá vlna bude potom lepší. I když je to úplně jedno, jo, ve výsledku. Tak já to semka jenom nastavím, ono samozřejmě vzhledem k tomu, že za dva dny už vlnu prodávám, tak si tam s tím nemusím nějak štelovat a skládat, ono už jí za stolik nebude. Ale nějaký palety tady uklidím. Tak, to je druhá. No, zatím 2, 4, 6 a 2 7 odvez, to je 8 a 3 je 11. 11 a vlastně jedna je tam rozdělaná, ta minimálně ještě bude dokončena. No, takže ono to vypadá, že to budou takových, já nevím, dejme tomu 12 palet, že povezu. Takže asi bude stačit i fas s vlekem. Tam se právě 12 palet vejde. A nemusím nic kupovat, nic objednávat, půjčovat a tak dále. Takže asi vemu ifu, kterou používám u sadů a u skleníků. A pomocí té budu odvážet vlastně vlnu do výkupny, do nějaký přádelny nebo kalcovny, nebo jak se to jmenuje správně. Tak, já si myslím, že tohle to by tak na odvoz stačilo. Ještě zkusím, jestli se vejdu. Tak, jenom musím srovnat čelňák. Jestli se vejdu, a měl bych se vejít semka mezi ty palety ještě pro tuhle stůl, když jsem ji odtlačil, jenom tamhle bych pravým kolem narazil do další. Jo, to počasí je opravdu nepříjemný, že furt prší, ale naštěstí zatím nemám tolik pozemků, takže bych to měl všechno krásně stihnout. Přemýšlel jsem, že bych se taky vydal ještě do lesa na dřevo, ale nevím, jestli to budu stíhat. Tak, tady to zaparkujem takhle. Super. Tak, já se rovnou podívám, jak jsou na tom ovečky. Čistota voda a já tady asi nemám cisternu. Teď si nejsem jistý, jestli jsem tu nechával cisternu. Ne, nemám. Takže vodu doplňovat nemůžu. Takže to by bylo všechno. Ostatní vlnu, nebo ostatní palety s vlnou už tady nechám venku. Tam si myslím, nebo ještě tamhle, co je tam tak blbě otočená, která by mohla pak dělat konflikt, když se tam budou objevovat nové palety. Ale myslím si, že zase už tolik palet nebude, aby se to sem nevešlo. Jo, tady vidíte celý ten žlutý trajger. Já si myslím, že je místa až. Že tolik palet s vlnou prostě mít nebudu zase. Jak jsem psal v minulém díle, můj takový trošku osobní cíl je mít všechny ohrady a všechny dobytčáky a tak dále na plný stav. Kůrník už mám. Jinak u oveček mám pocit, že je kapacita 200, teď si nejsem úplně z hlavy jistý, nebo 300, dokonce 300 ovcí, mám jich 1,90, jo, takže mám třetinu. Já ale už další ovce kupovat nebudu, ono opravdu je to poměrně rychlý přírůstek, hlavně nakonec před zimu. Nebo možná koupím třeba zase trošku omladím chov, 10 nějakých oveček bych tam třeba ještě přivez. A to mi napadá, můžeme se podívat, jak jsou na tom ceny, že bych třeba teď koupil. No, oni teď budou skoro nejvyšší, ta cena. Jo, tam se to vyplatí kupovat na podzim. Tady ta cena je teď skoro nejvyšší, tak to asi tak teď kupovat nebudu. Tak, a vrátíme se na statek. Ještě se podívám na ostatní zvířata. Třepu u kraviček taky trošku doplnit žrádlo a vyčistit jim stání
u prasát. No a pomalu asi pojedu, počkám, až se trošku setmí, až se dosvítí lampy. A pojedu hned spát, abych se přetočil vlastně na ráno, na další den. Doufám, že opravdu předpověď vyjde a už nebude pršet. Jinak tady na políčku s pšenicí, tam už mám hotovo, tam už mám třikrát pohnojeno, herbicid aplikovaný, takže tam prostě tam mám hotovo, tam čekám na žně. Dole, co je pole pod farmou, tam mají být slunečnice. Tam jsem ještě ani nezasel. A pole vedle farmy, takový to obrovský, největší moje pole, tam mají být brambory, ty už jsou zasetý, nebo zasazený, brambory se sází, a čekám, až začnou růst. Tam vím, že i v komentářích se objevovalo, že jsem vlastně je sázel za nepříznivého počasí. Jo, v Seasons modu máte, kde to je, tady to je, máte vlastně minimální teplotu, ale to je teplota, při které to začne klíčit, ne teplota, při které to můžete sázet. Takže já, když to budu sázet tady v tom zeleným, buď sít nebo sázet podle toho, co to bude, tak mě úplně nemusí zajímat ta teplota. Ono to jenom znamená, že já, když jsem třeba ty brambory zasadil hned tady na začátku zimy, nebo na začátku jara, tak dokud teplota půdy nestoupne na 5 stupňů, tak oni nezačnou klíčit, ale nic se jim nestane. Problém by samozřejmě byl, kdybych to zasadil třeba tady, pak přes celou zimu, to by nezačali, jo, to by zmrzli. Ale když chytnu to zelený a nebude potom mrznout, tak se tomu nic nestane. Jenom to déle trvá. Jo, prostě je jedno, jestli to pak zasadíte tady nebo tady. Jenom prostě tady, vlastně, když se kouknem, tak já mám stále ty brambory. Budou zelený, že jsou zasazený. Jo, ještě vlastně nejsou, nebo žlutý, ještě nejsou ani v první fázi růstu, ještě ani nezačaly klíčit. Ale není to, že by se nezdařilo klíčení, nebo že by uvadly. Oni prostě jsou zasazený a čekají, v úvozovkách čekají na tu ideální teplotu a potom začnou klíčit a začnou růst. Jo, takže opravdu nevadí, když zasadíte nebo zasejete něco při nižší teplotě. Samozřejmě, otázka reality je věc druhá. Ale ve chvíli, kdy prostě potom hrajete třeba sami a nechcete používat kurz play, autodrive a tak dále, tak musíte využít prostě každé volné chvíle. A já vlastně jsem teď rád, že jsem to tak udělal, protože od té doby prší, no a já bych pak musel ty brambory sázet v dešti, protože bych je vlastně nedostal do země, jo, včas. Takže já i právě s ohledem na předpověď počasí, která slibovala dlouhodobé deště, jsem se vydal na pole prostě při nižší teplotě, nevím, kolik tam bylo, 3 stupně, 2-3 stupně. Ale ono to tomu opravdu nevadí. Jo, tak tady uklidíme kravičkám. Navezu do silážní jámy tady tu zbylou siláž, co jsem sebral. Siláže mám zatím dost. Trošku přemýšlím, že bych ji potom možná někam navez, abych mohl příští sezonu zase dělat siláže. A mít vlastně i víc krav. Tak, potom jsem koukal, že krávy je třeba dokrmit. Takže já tady zapojím ten svůj starší krmý vůz. Tak. Stočím se tu. Jo, to bych se měl stočit. Paráda. Tak, doplníme krmnou dávku. Hotovo. Takže odpojím. Předpokládám, že kravičky budou chtít ještě i vodu, protože ty chtějí opravdu hodně. Jo, na vodu jsou krávy asi nejhorší nebo nejnáročnější zvířata. Ono hlavně ze začátku, ono pak jakmile už jednou to koryto naplníte, tak pak to doplňování už je v pohodě. Jo. Ale ze začátku prostě navést dostatek vody je problém a ještě horší je, že vlastně krávy mají nejlepší nákupní cenu na podzim v zimě. A to pak máte třeba zmrzlou řeku nebo potok a není vodu, kde doplňovat.
Jo, takže ze začátku, když si prostě pořídíte krávy, tak tam trošku bojujete s tím, že máte nedostatek, vody. Já se rovnou přesunu ještě k prasatům, protože k těm je také třeba doplnit vodu. A nejenom vodu, i krmivo. Vepřín, jo, krmivo, vodu máj, ale hlavně krmivo. Jinak prasat mám 15, teď jsem koupil nově jsem koupil tady 5 yorkshireských prasat, což jsou vlastně svině, nebo prasnice, nevím, jak přesně to nazvat, takže tam bych pak měl mít mladý. Jo, zatím ještě ne, ale tam budou prasata vlastně selátka. Tyhle ty dva typy, tyhle černý a teď puntíkatý, to jsou plemena určená čistě jenom na výkrm. Takže tam vlastně nejde o nějaký vychovávání nových selátek. Počet nebo stav prasat mi tedy poroste trochu pomaleji. Tady jsou poměrně drahý a ve výsledku vlastně skoro nic nedávají. Jo, protože ono, než to prase nějak vyroste, aby šlo odvážet někam na jatka, tak to chvilku trvá. Jakoby finančně si myslím, že nejlepší jsou slepice. Ty nejsou tak drahý, jejich chov není nějak finančně náročný a ve výsledku vám dají prostě poměrně dost vajíček, což je super komodita na nějaký následný prodej a celkově zisk. Tak, já tady doplním vodu. Paráda. A ještě dojedu doplnit krmivo. Také v obědu. Jo, jinak já vlastně nedávám k zvířatům slámu. Takže jak v prasečáku, tak v kravíně dělám, mi vzniká močka. Nevzniká mi hnůj, ale vzniká mi močka. Tak, já tady odpojím cisternu. Uklidím tady krmivo, které je po zemi rozházené. A dosypu jim tam další krmení. Taky bych mohl z přístroje vlastně na šrot vyndat pytel a nasypat do přístroje na výrobu prasečího krmiva. Jinak krmivo vezmu tamhle, co mám na zemi, složený. Ale jak říkám, nejdřív dojdu tamhle zvindat pytel se šrotem. Abych tady nastartoval výrobu krmiva. Tak. Vemu takhle 500, uvidíme, kolik ho tam je třeba, případně se vrátím pro další. Tak, mám plno, takže zbytek odvezu zpátky na hromadu. Mám nějaký ve vleku, v kárce, ale myslím si, že ta bude taky plná. To už vůbec nevadí, já vysypu zbytek toho krmiva tady také na hromadu. Tak, kouknu, jestli se nevyrobilo zatím pytel se šrotem. Abych ho zase hned přehodil, kolik tam máme. 300, takže chvilku počkám. Jinak výroba krmiva. Vidíte brambory 480, takže brambory začínají pomalu docházet. Na druhou stranu já tady mám skoro 12 000 krmiva ve stroji. Tady je 5300, to je nějakých 17 000 a tady nahromadě nedokážu říct kolik, takový 2-3 000 tam budou.
takže kolem 20 tisíc krmiva. A když se koukneme, tak prasata potřebují 16 tisíc za rok, takže bych měl být na tom úplně v pohodě. Jo, tady si mi ještě něco navíc vyrobí, takže 16 tisíc za rok aktuálně. A jediný problém, nebo jediná věc, kterou já vlastně nemám, tak jsou brambory, jinak všechno ostatní mám. Tak, super, dojedu zpátky pro cisternu. Ještě jsem říkal, že se vlastně podívám, jak je to v ovocném sadu. Takže ovocný sad, ovoce, voda, no možná bych tam navozil nějakou vodu, prázdné palety 22, jenom 2%, ale to vůbec nevadí. Skleník rajčatový, tam je všechno, palivo, paráda, paprikový skleník, voda dost, mrvy dost, palivo naplno, 20 palet, to stačí zatím. Tak, tady všude je kolem 20 palet, když si to vlastně spočítáme, tak výroba je 250, nebo tady 300 litrů za hodinu, jedna paleta jsou 2000 litrů, to znamená, to je necelých 7 hodin. Necelých 7 hodin trvá jedna paleta. Já tady mám 22, to je nějakých 100, dejme tomu přibližně, 150 hodin. A den má 24 dní, takže aktuálně mám palety na nějakých, a je to opravdu hrubý odhad, tak jenom z hlavy počty, mám palety na 6 dní. Jo, takže u skleníků mám palety na 6 dní, u sadu dáme to trošku jiný, tam ty palety ubývají trošku rychleji, taky si můžete všimnout, že vlastně tady je 210 maximálka, tady 840, tady ty palety ubývají vlastně, dá se říct, čtyřikrát rychleji, protože 250 litrů za hodinu, ale máte čtyři komodity. To znamená, že vlastně 1000 litrů za hodinu. Na paletu se vám vejde, nebo do palety se vejdou 2000, to znamená, co paleta, to 2 hodiny. A já tam mám 22 palet, takže jestli dobře počítám, tak je to nějakých 44 hodin, 2 dny, a budu muset koupit, doplnit palety vlastně k sadu. No, opravdu lze si to všechno také prostě spočítat a naplánovat, což je určitě super. Jo, u těch výroben Global Company máte uvedeno, kolik se čeho vyrobí za den. Samozřejmě důležité je taky znát poměr, jo? Ono ne vždycky je to jednak u jedný, ne vždycky třeba ta zdrojová surovina funguje tak, že když máte výrobu třeba 1000 litrů za hodinu, takže se spotřebuje 1000 litrů za hodinu daný suroviny a tak dále. To takhle úplně všude není. Na slovenské vesnici jsou trošičku jinak udělaný systémy palet, takže tady to opravdu lze také počítat, protože co vlastně jedna paleta přivezená, tak to potom je paleta, která se naplní. Jo? Takže já opravdu vím, že jedna paleta jsou 2000 litrů na výstupu. Když máte jiný Global Company výrobny, kam prostě vozíte palety po tisících, tak tam to funguje potom trošku jinak. Jo, tam to nelze takhle snadno spočítat. Samozřejmě spočítat to lze taky, spočítat to lze všechno, ale ne takhle snadno. Jo, nemůžete si říct, aha, mám tady 10 palet, tak to je 20 tisíc a 20 tisíc se mi vyrobí prostě za, já nevím, za 3 dny. Myšleno herní dny samozřejmě. Takže tam je to pak trošičku jiný, no. Tak já tady jenom napustím vodu, když už mám cisternu zapojenou, abych ji neměl poloprázdnou. Tak zkusím se tam nějak srejdovat tady s tím vlekem, který má řiditelnou vlastně tu přední nápravu. Všechno je to trošku o odcviku, o praxi. Myslím si, že s tím, když to srovnám, jak jsem s tím bojoval ze začátku, takže už to je poměrně dobrý zacouvání. Člověk se nemusí uvědomit, jak má točit kolama a couvat hlavně pomalu. Tak, ještě musím trošku hlouběji. Tak, paráda. Takže naplníme cisternu. Stále prší. Jinak zvířata, takže
Ovce super, krávy super, prasečák super a kurník, jasně dáme třeba doplnit pšenici, ale to není takový problém, s tím jsem počítal. Já můžu tu vodu ještě odvést teda rovnou do sadů, ať se zastavíme i tam a řeknu něco málo i k sadům. Jinak příští díl už by měl být z dalšího dne a tam bych měl už vyrazit opět do polí, začnu nejspíš sejt slunečnici. Takže bych chtěl sejt slunečnice, uvidíme jak mi to počasí dovolí. Taky se chci podívat, kolik mám osiva. Jestli by nebylo třeba, nebo jestli není třeba vyrobit ještě nějaké osivo. Já to tady dám na tempomat, přece jenom do kopce se mu úplně nechce. Tak, tady máme vlastně výrobnu osiva, tam nic není, všechno je vysypaný. Takže tam aktuálně nic dávat nemůžeme. Jinak mi patří vlastně pouze z těch výroben, které jsou tam ovocný sad. Když koukneme na mapu, můžu ukázat, jaký pozemky vlastním. Není toho vůbec jako moc, je toho trošičku. A ono ve své podstatě v tom singlu, když hrajete bez kurzpleje a všechno ručně nakládáte a tak dále, tak jako ve chvíli, kdyby měl vlastně tady ještě nějaký obrovský pole, tak bych se z toho za chvilku asi zbláznil. Respektive nedělal bych nic jiného, než že bych jezdil po polích. Což v farming simulátoru se dá očekávat. Ale já jsem to spíš myslel tak, že přece jenom jakoby nebyl by tolik čas na ty věci kolem, jako jsou třeba zvířata, jako jsou výrobny nebo výrobna a tak dále. Jo, takže i do lesa bych rád zavítal na nějakou těžbu, jinak tu těžbu nechám hlavně na zimu. Protože přes rok na to není tolik času. Víte, že prostě minule jsem, nebo v jednom z minulých dílů jsem prodal celou vejtřasku. Jel jsem ještě na bílou. Prodal celou vejtřasku dřeva. A bylo to nějakých 15 tisíc, takže opravdu jakoby ten prodej dřeva se mi vyplatí finančně. To samý potom štěpky, ale nejlepší cena na prodej štěpek je až v zimě. Takže já si je budu muset skladovat. Ale to taky úplně ničemu nevadí. Tak, zastavíme se tady. Takže tady mám vlastně takový provizorní silo nebo silážní jámu, takový kompost, kam navážím odpad ze skleníků, 62%. No, protože ze skleníků tady dostáváte jakoby řezanku, odpad, že jo, co je plevel a tak dále. Tak, tady mám už 25 tisíc salátu, 25 tisíc paprik, 18 tisíc rajčat, takže tam to je parádně. Já si sebou rovnou vezmu tady k ifu, když už jsem tady, tak si ji zapojím přes follow me a odtahnu ji sebou. Tak, tady nám vznikají bedny s hruškama, jabkama, meruňky, švestky jsou tady. Jo, abych měl vlastně tu ifu na odvoz té vlny, jak jsem říkal. Tak, jinak všeho dost, hnoje taky. Takže paráda, všechno funguje jak má. Já možná uklidím, nebo ne možná, ale určitě uklidím tady ten pás. On má svůj pohon. I když nejede vůbec rychle, ale to nevadí, já ho jenom strčím pod střechu. Ať mi tady zbytečně nemokne, hlavně nepřekáží, až budu generovat palety. Jako už se těším, až v zimě začnu prodávat zase ovoce a zeleninu. Protože to bude zajímavý to nakládat, jo. Ty počty budou ještě větší než minulou sezonu, protože budu mít tuhle výrobnu celou tu sezonu, celý ten rok. Minulou sezonu jsem to kupoval v průběhu a i tak to prostě bylo, nevím, pětkrát, šestkrát se otočit s tím návěsem, než jsem všechno odvesil.
Tak. Tak jen s tím jenom couvnu. Dobrý. Jo, když se podíváme na cenu třeba toho ovoce, jak se vyvíjí paprika nebo zeleniny. Jo, tady musíme brát v potaz, že těhle z těch šest sloupečků, které tady jsou, tak jsou ještě ze staré verze mapy. Jo, nová verze mapy vlastně změnila ekonomiku a já jsem tu novou verzi implementoval minulý rok v létě, tady v tom místě vlastně. Jo, takže tohle jsou už podle nové ekonomiky a tohle je ještě podle starý. Jinak tady je vidět, že skoro jakoby nejlepší cena je opravdu přelom zima-jaro a tam už jsou to potom jakoby eura, tak to už není takový rozdíl. Jo, ale určitě se nevyplatí prodávat prostě někde v létě. Tak, navezu ještě vodu, někde jsem nechal traktor, tamhle. Takže vodu navezu tamhle do velký nádrže k sadům. Když už jsem tady s ní, tak ať ji trošku doplním. Tak, vypustíme vodu. Ona by měla pěkně tady přibývat. Ale je to trošku vidět, že vlastně stoupá. Podle toho bílého pruhu to můžeme vidět. Podle těch nítů, že vlastně hladina stoupá. Tady trošičku blbý, že i přesto, že prší už 3 dny v kuse, i přesto, že ta nádrž je vlastně otevřená, tak stejně tady vlastně nepřibývá jakoby dešťová voda. Tak, já si stavím kolonu a pro dnešek to bude všechno. Utíká to hrozně rychle ten čas při farmingu. Takže já se jenom odtahnu ifu na statek, abych mohl nakládat a prodávat vlnu. Já vám děkuji za sledování, budu se těšit u některého z dalších dílů. Příště určitě se komentovaný Hof Bergman. Slovenská vesnice zase budou chvilku jenom timelapsy, abych něco udělal. Vidíte, že vlastně teď skoro půl hodiny, nebo možná víc než půl hodiny. A kromě toho, že jsem dokrmil zvířata, tak jsem toho moc neudělal, takže to je hlavní důvod, proč vlastně tady natáčím zejména ty timelapsy, že přece jenom člověk toho stihne více. Můžeme kouknout ještě na nějakou statistiku. Jo, 2 roky za sebou, 118 hodin odehraných, 3 stromy pokácený, 13 misí, kdy jsou hlavně na hnojení, necelých 200 balíků. A najmutý pracovník jeden, ale to je tamhle řidič v IFě. Takže jo, takže já vám děkuju za sledování a mějte se pěkně. Čau.